večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Jsem si přečet strašnou zprávu, že v Británii propustili vězně, který seděl 27 let. A teď udělali testy DNA, zjistilo se, že byl nevinný. Co si úplně říkal, co v té Británii je za justici a za právo, že se tam taková věc může stát, a hned jsem se uklidnil, že u nás ne. Protože my máme dobrou mafii, teda justici. To je přece legrace, ne, jak se u nás o tom mluví, jestli to je mafie nebo ne. A my všichni víme, že se chová jako mafie a oni se rozčilou, že ale nejsou mafie. To je jako když soudili mafii, tak vždycky ty svědci všichni poumírali a ta mafie odešla od soudu s rozsudkem, že je nevinná. Umřelo dalších pár lidí, kteří se ještě myslelo, že to je mafie. Tak mě to takový přijde, ale abych řekl pravdu, já jsem teďko už postupně za tu kauzu pana Čunka vděčný. Než už jsem byl takový pobouřený, protože jsem byl blbej, ale teď už jsem spokojený, protože jenom díky jemu, i když on se o to zasloužil takovým zvláštním způsobem, se nám vlastně ty doupata té mafie odkrývají. A pak je ještě jedna krásná věc, že když máme demokracii a svobodu, tak já tady klidně můžu říct, mně jsou ty soudní výroky v odvolání, dovolání úplně jedno. Já si myslím, a všechny indicie mě vedou k mému přesvědčení, že je to mafie. Prosím vás, zajímavá věc, to jsem vůbec netušil, co všechno se dá pojistit, podívejte se se mnou. Ochutnávač kávy, který degustuje pro speciální firmu kávu, si nechal pojistit svůj jazyk na 10 milionů liber. Herečka jedna si nechala pojistit úsměv na 10 milionů dolarů. Úsměv. Já nevím, jaká je ta pojistka, jestli ho ztratí nebo se usměje jinak, nevím. Raketa do vesmíru 2,2 miliardy korun, to chápu, to stojí balík, jako když se to rozbije nebo něco. Ovšem, co nechápu, dá se taky, prosím vás, pojistit ochlupení hrudníku jako image. Já bych teda neměl co pojistit, jako, ale druhá věc je zajímavá, že ta pojišťovna to definovala potom tak, že ta pojistka je platná, když by při nějakém zranění ten dotyčnej ztratil 85% ochlupení na hrudníku a tato ztráta by musela být potvrzena komisí trichologů. Jsou asi chlupaři nebo co? Ne? Vůbec frčí pojištění části těl. Barry Kate Richards z Rolling Stone si nechal pojistit prsty, chápu. Marlene Dietrich nohy, chápu. Dá se taky pojistit proti zešíření svého pasu. To je pojistka celkem tutová, to vyberete. Taky se nechali pojistit lidi proti lásce a smíchu, prosím vás. Pro případ, že by se třeba herečka zamilovala, tak se filmový studio pojišťuje. To je docela zajímavý. A nebo taky lidi, aby se neusmáli k smrti v kině prý. A samozřejmě řidiči Formule 1 je zajímavý, že je velký rozdíl v pojistce těch, co jsou v prvních řadách, proti těm v posledních. Ty v první 1,5 miliardy korun, ten vzadu 15 milionů jenom. Golfisti si nechávají pojistit úder první jamky, když to trefí na poprvé. No to já nevím, jestli to berou, když to trefí, anebo jestli to berou pokaždé, když to netrefí. To by byla docela výhodná pojistka. Ale upřímně řečeno, já když jsem si četl ty částky a za co, tak jsem trošku zesmutnil, protože já jsem nedávno byl v pojišťovně a tam jsem zjistil, že já mám životní pojistku na tak žalostnou částku, že jsem ji musel zrušit. Protože kdyby se rodina dozvěděla, jak chatrnou mám hodnotu, tak by se mě přestala, úplně by mě přestali brát vážně. A teď mám pro vás, milí přátelé, jednu velmi dobrou zprávu. Dostal jsem takovouhle poštu. Ahoj, strejdo Krause, jmenuji se Adela Baťková a pomohl jsi mi na tento svět. Těší mě. Při tvém posledním dílu, kdy jsi měl za hosta paní Danu Houtkovou a předváděl si vlastní pojetí písně Já mám koně, vraný koně, mou mámu chytnul takový záchvat smíchu, až jí praskla plodová voda. A díky tobě jsem se pak o 6:30 ráno narodila. Ráda bych ti poslala fotečku a prosím tě, pošli mi na taťku v mail nějaký svůj kontakt, já ti pošlu. S pozdravem, Adélka Baťková. A tady je s maminkou. Těší nás, Adélko, my ti přejeme všechno nejlepší, i mamince. A jsme nejenom veřejnoprávní, ale jsme i populační pořad, jak se ukazuje.
to nás těší dvakrát. Všechno nejlepší. A to by bylo pro dnešek všechno. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Gabriela Partyšová. Asi musíme jenom někam uložit tadelku. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady máte dáreček ode mě. Děkuju mockrát. V tom bude asi vaše poslední CDčko. Ano. Gabriela Partyšová, moderátorka a zpěvačka, vlastně taky v něčem kolegyně, protože vy jste tak jaksi u filmu a u televize už asi o 4 let, že jo? Ano, zhruba. O 4, já od 6 nebo od kolika, čili o něco dřív než vy, ale myslím jako časově. No a taky děláte na komerčních televizích nějaký pořady, že jo? Ano. Jak vás to baví? Baví mě to strašně, teď mě teda nejvíc baví můj syn Kristián, který mu je 14 měsíců. Ano, vy máte teď vlastně ale... druhýho syna, nebo druhý dítě syna, že jo? Ne, první dítě syna. První dítě syna? Já myslím, že máte dvě děti? Ne, první, jenom teda jedno. Opravdu? Mm-hmm. Ani nečekáte druhý? Kdo ví? No já myslím, že jo. Já myslím, tak... že máte dvě, že máte právě druhý dítě, že Kristián. Ne, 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 první dítě je Kristián. Ano. A ptal jste se mě na to, jestli mě to baví jako natáčet po těch mejdanech a tak. Natáčíte na mejdanech? Abych odpověděla taky. Já jsem se ptal, jak vás baví moderování. A vy teda natáčíte na mejdanech, no tak to je dobrý. Taky. Taky natáčím na mejdanech a občas moderuju akce společenský. A baví mě to, protože jsem společenský člověk a... Počkejte, ale třeba na tom mejdanu, tak to mě nebavilo. No, mě to tam taky někdy nebaví, ale zase... Teď jste ale říkala, že vás to jako baví. Jo, já vám to vysvětlím. Mě to tam Děkuju. Baví, když tam pracuju. Ale kdybych tam měla jít jenom jako vy, třeba, jako kdybyste tam nepracoval, tak by mě to tam nebavilo. No ne, protože... já právě myslím, že mě nebavilo to točit. Aha. Jak ty ostatní si jako dávají do sosáku a já tam s kamerou kolem nich kroužím, nebo... Mám takový pocit, a taky je to trošku podobný, oni všichni jedí a něco mrumlají, člověk jim nerozumí, že jo. A pak se jich vždycky zeptá, co vy tady, a on řekne, říšel jsem. Tak mám někdy i jiná témata, jako neptám se jenom, jestli přišel. A vy si třeba připravíte doma téma na ten mejdan? Jo, já si zjistím, co vlastně, na co jdu. Jo, jaký je to mejdan, jestli je to prostě český lev, nebo jestli je to... No, český lev se trochu liší, a jinak mejdan jako mejdan, ne? No, tak někdy to má téma svoje a... Jako tak ten mejdan? Protože to je u příležitosti něčeho, třeba že se... Třeba křes CDčka, nebo prostě nějaká no, křes jako křes CDčka, jiná. To umím naspamět. Přes knížky, křes CDčka. Tak to, ale to je pár těch mejdanů, ne? Takže vy si zjistíte, jaký je to příležitosti, a pak teda o těch lidech, kterých se tam budete vyptávat, tak jo? No. A co třeba jako, se jich tam můžete zeptat na takový mejdan? Různý otázky, tam se, já nevím, třeba jsem byla teď na premiéře jednoho muzikálu, nemůžu dělat reklamu, že jo, takže jsem se ptala, nebo jsem chtěla po těch dotyčných, aby předvedli, teď, a teď to řeknu, a teď to profláknu, aby předvedli, jak podle nich vypadá tajuplný úsměv Monilízy. Prosím vás, jak vás tohle napadne? Tajuplný úsměv Monilízy? No. A oni vám na to odpovídají? No, v tomhle případě ne, v tomhle případě to jenom ukazovali. Jo, jako vy jste chtěla, aby ho předvedli? Ano, ano. No a tak dobře, když to řeknete po půlnoci, tak to oni už všichni rádi předvádějí, ne? I když to není moc tajuplný, ty úsměvy asi. A musí to být i náročný někdy ty večírky, když se to vleče do noci, oni pak mají takový jako divný moresy někdy ty lidi už, jo? Tak když jsem neměla ještě Kristiána, tak jsem opravdu jako bývala do pozdních ranních hodin na těch akcích, jo. Protože jsem nejdřív natočila, pak jsem si to taky trochu užila. Ale teďka s Kristiánkem prostě si natočím a jdu, takže já to do půlnoci většinou mám jako hotový. Hotový. Hmm. No a kromě tohle toho, ale vy se taky věnujete zpívání, teď jste si dala takovou přestávku trošku, ne, a teďko už zase máte teda nový CDčko. A pokud jde o zpívání, tak jako jakým směrem byste si to představovala? Já bych si to představovala tak, nebo můj sen je mít svůj hit, stačil by jeden, který no to, by si lidi... Rozumíte, hit, to je no, malý zázrak, že jo? No, přesně tak. A který by si lidi zpívali třeba 20 let ve sprše. Škoda lásky jako nějaký. Jo. No, to bych chtěl každý jako. Ale to je malý zázrak. No, teď říkám, že to je můj sen, takže... No, můj taky. Jo. Takový hit a mohli by si to zpívat i mimo sprchu. Ale mít hit je něco zázračného vlastně, že jo? No ne, takže jak se to ale projevuje pak při tom vašem zpívání nebo muzicírování, že chcete hit, no tak to asi se nedá, že jo? To je ten můj sen a jinak
to zpívání je můj koníček, to znamená, že já se teď jakoby nejvíc živím moderováním společenských akcí, různých společenských akcí, a při té příležitosti si vlastně u toho zaspívám, takže pro ty organizátory jsem taková multifunkční prostě. Já ne, no. No, já teda můžu zatančit, o to nestojí většinou. A vlastně nás ty společenské akce, baví vás to? Už jsem vám říkala, že ano, že jsem společenský člověk. No, nejste, takže... říkala mejdany, ale aha, společenské akce tak jo? Jo. Jo? A je tam něco v tom moderování, co vás tak jako trošku nebaví třeba? Nebo leze na nervy? Sponzoři. Proč? Ty vás platí vlastně? No... Protože z jejich peněz většinou ty akce jsou, ne? To je pravda, ale já musím říct, že mě nebaví to, co nebaví ty lidi. No, že musíte na začátku uvést 300 men sponzorů, pak jsou dvě věty a jdete, že jo? Přesně tak. No, to jsou nemůžu se projevit. A jak byste se na druhou stranu na takovým večírku chtěla projevit, že jo? No, kdyby tam nebylo tolik těch men, těch sponzorů, no, tak bych mohla se nějak projevit. No, ale jak, že jo? No. Těžko říct, protože většinou je to zasponzorovaný. Že? No ne, a kdyby nebylo, tak co, že byste zaspívala, to můžete takhle to taky, můžu, ne? No, no, to a víc, co byste tam víc ještě mohla? No... Že jste zahrála něco? To ne. To ne. Mm-mm. Takže zpěv, no a... Tím to vlastně končí. No tak vidíte, takže si tam to svoje uděláte, zaplať pánbůh díky sponzorům, že jo? No a když máte třeba něco říct tam, tak si to připravujete sama? Připravuju si to sama, většinou si to připravuju na místě, protože tam nasaju jakoby atmosféru a potom tam většinou líp jakoby vím, no, co chci říct. Ale, tak vy tam jdete, máte nějaký koncept rozvrh toho večera, že jo? Oni taky většinou chtějí, co se má říct nebo tak, a k tomu vy si ještě připravíte nějaké svoje slovo nebo jak to. A to si děláte až tam? Většinou i improvizuju. Prosím vás. A jak to tam děláte teda jako, že... Něco mě napadne prostě v ten moment. To vy znáte určitě dobře. No. A třeba tady už jste nasála atmosféru teda? Už jsem nasála tady a pivo tady? Vzadu. Vy jste tam pila pivo? Já jsem pivařka. Vy jste pivařka? Vy si dáváte pivo před vystoupením? Mm. A když jezdíte, tak taky si dáváte pivo před jízdou? A před jízdou ne, to si nedávám. A jak byste to uvedla tady teda? Mám uvíst, jako uvolněte se, nebo? Tak uvolněte se. Až takhle sakra improvizujete, jo? Pak bylo to není tak horký, jak koukám zase. Tak já jsem si právě říkal, jak nase atmosféru, to většinou člověk ani nestihne. Tady je to takový uvolněný, že... Tady. Mm. No a na tom my tady léta pracujeme. No. No dobře, takže a zpívání, zpíváte v muzikálu nějakým? Tady? Nespívám muzikálu, protože mě by vadilo chodit do továrny. Ale. Hmm. A muzikál je trošku továrna. No to každý divadlo je trochu továrna, tohle je taky trochu továrna. Jako tam, kde jsou lidi, tak to pak jako vypadá. To je krásná továrna s lidma. A nebo oni vám to nenabízejí? Dostala jsem pár nabídek, ale prostě nechtěla jsem chodit do té továrny, no. Nechtěla jsem... vám to řeknu. Musela by to být role, která by se mně strašně líbila, která by byla třeba ušitá, jakoby na mě. No, tak třeba... Tu jsem ještě nedostala. No, ještě, ale... Máte vytipovaný, která role by to třeba byla? Musíte nenápadně říct, on pak někdo přiběhne. Tak, no jen to řekněte, třeba, nestýďte se. Mně by se strašně líbila třeba Kristýna z Phantom Opery, jo. Hmm. Ale na to se obávám, protože to znám, vlastně ten muzikál, znám ten film, tak se obávám, že tam bych nebyla dobrá vlastně na ten zpěv, protože tam jsou prostě ty pasáže. Tam je dobrý mít tak jako 3 oktávy minimálně. No tak proč po tom toužíte, když víte, že byste to nemohla? Já jako většinou mám tu zkušenost, že je hezčí po něčem toužit, než to pak mít. To platí ve vztazích třeba? Možná někdy taky. Co tomu říká váš pan manžel? No, po něm jsem netoužila, toho máma jsem ráda, že jo, mám a miluju ho. On má tu kliku, že vynechal tu první fázi. Čili ten spadnul z nebe v podstatě a nebyl čas toužit, takže... Mm-hmm. Čili vy, když toužíte, máte obavu z toho, že vás pak zklame to naplnění toho snu, což... Váš pan manžel chytře obešel. No ale druhá věc je, on je takovým vaším
podpůrcem, že jo, a velmi rád vás podporuje, což je dojemný. I mě podporoval, musím říct, můj film Městečko, že je to dobrý člověk. A taky mimochodem vás pozdravuje a říkal, že o něm nemám vůbec mluvit, protože prý nejzajímavější na něm je to, že si vzal mě, říkal. To nevím, to je jeho názor. Uvidíme, jak dlouho ho bude mít. Ale ne, takže vlastně u vás byste mohla případně ho přemluvit, aby to produkoval nějaký muzikál, ne? S tím, že byste dělal třeba Kristýnu a ty oktávy, co neuspíváte, by zpíval někdo na playback. To už na nás zkoušeli, jsem měla mít i jako hlavní role ve filmech různých, že by to manžel... To se tak dělá, no. No, zaplatila já, že bych se tam zahrála, ale... A to není zvrhlý, to je tak na západě leta. Já to znám sám, že jsem hrál sám v americkém filmu a když jsem měl takový nedozumění s herečkou americkou, ještě v komunismu, a přišel ten režisér a řekl, hele, ta bude mít vždycky pravdu, její starý natural polovinu. Čili to je jaksi v kapitalismu běžný, tak jestli. Naopak byste mohla být klidná, že vás režisér nebude obtěžovat nikdo. Ale my to tak doma nemáme. No doma ne, ale ve filmu, že mohl do toho manžel jít. No. A nekoupil nic zatím teda? Zatím nic nekoupil, kde bych jako já měla teda tu hlavní roli. Tu hlavní roli. A já to po něm ani nechci, protože já jsem teďka hlavní role matka a mně to stačí. No dobře, jak dlouho? 14 měsíců. No ne, ale jak dlouho ještě? Jo, jak dlouho ještě? No, tak to 14 doufám, měsíců. Tak ještě 15 let budu asi. Ne, to ne, ale že tak, abyste jaksi nemohla se paně věnovat práci, tak 14 měsíců to už chodí, že jo? I mluví něco. No, už je žvatlá, čili nejvyšší čas zase se vrátit do plného procesu, ne? No, ale já to po manželově nechci, aby ale něco platil. Manželově? No, aby něco platil s tím, že já si tam teda budu moci zahrát. A on může dát peníze a on může hlídat to dítě, že? A vy se můžete věnovat případně té umělecké produkci. No, tak mě to jenom zajímalo, jestli náhodou to neplánujete. Ne, neplánuju a jsem ráda, že to tak není, protože třeba teď mě oslovil režisér Vorel, mám teda jenom dva natáčecí dny, jo, ale abych mu hrála v jeho připravovaném filmu. A mně se líbí, že to chodí tak nějak jakoby i bez podpory toho mýho muže. Já mám moc rád, Vorela. A co tam máte hrát? A on točí nějakou crazy komedii nebo co? Nevím, jestli je to název toho filmu, nebo jestli je jenom pracovní, ale jmenuje se to Jak ulovit miliardáře. Jo takhle, čili vy jste tam jako herečka? Ale nejsem. Nebo jako odborná poradka? Nejsem. Jenom jsem chtěla říct, že nejsem v hlavní roli. No takhle. Hraju tam redaktorku. Dobře. Spravodajskou. Vy tam hrajete redaktorku a je to film Jak ulovit miliardáře a ten příběh je, tak to je komedie asi, ne? No, asi jo. No nemůže to být drama, to by se takhle nemenovalo, že? To by se jmenovalo Souznění nebo tak nějak, ale čili. A četla jste ten scénář? Scénář teprve teď dostanu, jo, takhle, ale ne. Jako dostala jsem já už. Hned to podezření, že jste si četla jenom svoje scény, jak to znám u herců. Ne, já jsem dostala nejdřív to, co tam jako budu hrát já. A teď mi byl poslán jako... Ta redaktorka. No ale co tam dělá? Co tam dělá? Je nahá? Nebylo to tam napsané, takže doufám, že to nebylo... To je vlevo. Vpravo jsou dialogy, já jsem se nedívala. Pozor! To si čtete, ahoj Jindro, kam jdeš? To vlevo je napsáno, je nahá. To je nahoře hned. A dole jsem, zatmívačka. Smlouvu jsem ještě nepodepsala, mám ji na stole, tak já se večer podívám, až přijdu. To by mohlo mít vliv na smlouvu? No, já bych nerada někde vystupovala nahá, protože jako matka už je to takový jako divný. No, to ne, pro naopak. No ne, ale tak jako já už jsem byla, ale říkala, já už jsem byla v nějakých jako nahátých časopisech a mě to stačilo. No, ale vy jste říkala, že máte smlouvu, takže se teprve podíváte. Já myslel, že to zohledníte jako finančně, když tak. Když by tam byla ta nahota. Já to taky tak dělám. Záleží jaká. Záleží. Ale já jsem tak drahej nahej, že se mnou nikdo nedělá. Asi záleží, jaká nahota by to byla. Jaká nahota? Jako tak tomu co nerozumím já. Co všechno by se muselo ukázat? Přes nahota. Je jenom jedna. Je nahota. Přiznáte nějakou nahotu, kde není nic vidět, tak to není nahota. Aha. To je sakota nebo sukněta. No ne, tak nahota je nahota, že jo? Tak je pravda, je malý rozdíl mezi ženskou a mužskou nahotou. A ve filmu zvlášť potom. Ale pro herečku to nemůže být moc velký problém. Ale já nejsem herečka, protože já jsem... Budete hrát ve filmu tady... To už je můj třetí film, ale říkám, taková jako jenom epizodní...
Dobře, tak proběhne nahá redaktorka, zasměje klíčová, se. Sice klíčová, ale epizodní role. Nahá redaktorka, zasměje se, vyskočí na stůl, zavolá, pojďte děcka, zmizne. Krásná optimistická role. My to musíme doma probrat, jestli teda to půjde nebo ne. Kdyby to bylo v tom vlevo napsaný. Jo, takhle byste musela mít jaksi souhlas od pana manžela na to? No, probíráme všechny věci, které se týkají jakoby nás obou. To je mačismus, ale to on nemá co mluvit, že jo? On taky může hrát nahej, kde bude chtít. A myslíte, že by do toho chtěl mluvit? Že by do toho chtěl mluvit? No. No, ne, ale tak jako jsem zvyklá, že se ho zeptám na všechny svoje aktivity, které dělám, že se takhle jako rodině radíme, jestli do toho mám. No, takhle tomu rozumím. Co kdyby hrála na háv tam, no, řekl, to by se mi nelíbilo. I ty, Brumlova, hrajete tam, ale ty, Bručou, ne. No, no tak sama jste říkala o těch časopisech, tak přece problém to není, ne? No, problém to není, nebo nebyl, dokud jsem neměla toho syna, protože teď to tak necítím. Jo, já už jsem si to jako odbyla v těch časopisech, už budu moci ukazovat svým vnoučatům, že babička nebyla jenom ta vrásčitá stará paní, jak, jak mě budou znát, ale že jsem byla i jako krásná holka, kepra. No, no. A to mi stačí. To je pak takový to, kde mám ty fotky? A oni říkají, bába zase hledá ty časák. Počítáte s tím, to jsou krutý okamžiky. Já vám teď něco ukážu. Ježiš, ona bude hledat ty fotky z těch časa. Na to pozor. Těším se na to. Těšíte? Tak dobře děláte. Gabriela Partyšová. Když smím být jen s ním.
Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martin Mejstřík. Martin Mejstřík, historická postava sametové revoluce jako studentský vůdce a nedávno taky senátor a zastupitel Prahy 1. Nebo co všechno ještě? To ještě jsem. To ještě seš. No. Prosím tě, ty jsi byl senátor 4 roky? To je na 6 let. 6 let jsi byl? Na 6 let. A teď to skončilo, nebo lépe řečeno, uplynutí mandát a v těle těch volbách si teďko nevyhrál, jak to? No, bylo nás nějak moc. Nějak moc. Co se tam prali všichni o jedno místo, ne? No, o mě. No ne, ale tak je to zajímavý, protože když jsi poprvé kandidoval, jsi vyhrál docela s převahou, ne? No, taky ne, taky to nebylo, bylo to... Tam se podařilo to, že mě v druhém kole v podstatě všichni podpořili. Podpořili ty, co vypadli? Co vypadli, když to teďka v loni ty volby byly o tom, že naopak všichni se vrhli na Mejstříka. Jo. No, už tam byl, to už tam byl, tak ten už si už... Jo, ale pak jsou tam takový tyhle, co jsou tam 20 let. Tady je spousta politiků, kteří jsou v parlamentě 20 let, nikdy nežili vlastně v té zemi, co jí pořád budujou. A ty se tam drží dobře, a pak přijde takovýhle naiva jako ty a za 6 let ho vyfakujou hned za sebe, tak je to možné. Tam přijde nějaký takový bambol, no, to je jako jenom rychlokvaška ven, a ty, co jsou tam 20, tam budou 25 a pak 30. No tak jak to je? No tam můžou být do smrti až. Ne, to já vím, ale jako jak, co si o tom myslíš, o té české politice, ty jsi tam byl chvíli? I když jsi byl v Senátu, to je trošku jiný zase než ve sněmovně. A tak co si o tom dneska myslíš po 6 letech? Jako o čem? No o politice, jsem to řekl na začátku té věty, to si zapomněl během to? Možná dobře, že tě vyndali teda, se začíná vyjasňovat. No ne, tak co si myslíš o té české politice? Když jsi tam byl 6 let vlastně jako profesionál. Až no, tohle? Až tak, no. Až tak. Já nevím, jestli to mám komentovat. Já to no řeknu jinak. To musíš jinak, komentovat. Já vám řeknu, já jsem rád, že už tam nejsem. Jak to proč? No, protože to není k žití tam. Co se tam myslím, děje? Myslím, že tady je daleko líp. No ne, tam nikdo nebyl z nás. Ale... No, kdo ví. Co se tam děje, jako že to není k žití? A jak to čtete a vidíte, no, že jo? Možná jste se aj díval na Senát někdy ve dvě v ráno nebo v noci. To ne, když... to ne, jako ne. To ne. To ne, zas ne, mám ne, lepší ne, program, ale... že bych si jako v noci dal Senát, ale... To bych musel, na tom bych hodně blbě. Pust mi Senát. No ale... Ale jsou tací, kteří se dívají. Já vím, tak každý jsme nějak nemocný nebo no. postižený, ale... No ne, co se tam děje, nebo co tě teda tak odpuzuje, nebo odpuzovalo, nebo že jsi rád, že tam nejsi? A ne, tak já zase jako nechci, já jsem rád tam, kde jsem. Já jsem tam, teda, tady, já jsem, tady, tady jsem taky rád. Tam jsem taky byl rád, protože jsem si myslel, že to má smysl a myslím si, že to, myslím no. si, že to mělo smysl, no. že jsem tam byl. To si teda myslím, třeba jenom já, ale na druhou stranu jsem rád, že už tam zase nejsem. Prostě ta Praha, to je taky strašný, ne? No to je strašný. Co? No. Ale co je to, horší, Senát to, nebo Praha? Mě... Mluv ale pravdu, prosím. Jako pravdu. No, tak, jsi tak já se pokusím uvolnit. Já se no, pokusím uvolnit. Ty jsi takový pravdomluvný? Já si myslím, že ta Praha jedna, ale Praha jedna je... No, to je srdce Prahy, jo. Tam, tam je všechno. No, ale myslím, že ty znáš jenom Prahu jedna vlastně. No, já znám jako Prahu. A, takže jako vzorově Praha jedna, no. jako vzorek Prahy je velké. Ano. Jako její srdce, no to je takový průšvih, že... A v čem jako? Ale jsi o tom mluvil, že tady. Mafie jako? To jste řekl vy. To je zajímavý, vždycky se lekneš, tak načneš vykat, hele. Ale... A pak tu jsi jako, jako odtažitý, že jsme jako dva tady, co se nikdy neviděli, ale... Tak si tu svobodu užij, tak co je to Praha? Jedna. Praha jedna, to je část té mafie. No, no ale to je jedna noha nebo chapadlo nebo prostě na čem to stojí. No ale tak já si představuju, co se tak na městě, tam se asi krade, je že to jo, to hrozně smutný, já jsem tam 10 let nebo kolik, možná víc a je to čím dál tím stejný, spíš horší. Jako, spíš horší, spíš že? Horší, no, jako krade se víc, protože oni se to naučili. Jo, oni se to udělali dokonale, to už je mašina na kradení. Ono jako. Taky teďko bylo docela dost peněz no. pár let, že jo, takže no, bylo co dělat. Ono pořád je na Praze jedna, tam je peněz. To je no. hodně bohatá no, městská část. Máš nějaký koncert, tak by se to dalo vyřešit teda? Třeba by Praha jedna
mohla být zbavená jakýhokoliv podezření. To bychom se museli tady vyměnit asi. Jako... No ne, tak třeba, že bys byl ty tam starosta Prahy 1. No tak já bych tam třeba byl, ale ještě bych potřeboval někoho vedle sebe. Že? No a myslíš si, že bys se sehnal takový lidi? No třeba s váma. Ne, já ne, já. Jako... A zase mi vykáš, člověk. No a o politice už teda neuvažuješ teď? A tak... Měli bychom říct, že ty jsi studoval kdysi vlastně divadelní akademii, lotkerectví, tak že bys o tom teď uvažoval? Nebo co teď děláš? Kromě Prahy 1 teda. Já teď mám takovou, zařizu takovou malou kancelář. Takovou, s kolegyní, tady možná sedíte. A takový radia porady. Jo. Takovou tam konzultační. Takový konzultační kancelář. Jak jít na investiční, jo? Třeba. No, tak jedno z těch témat máme... Právě ty komunisty, víte, mě to hrozně jako trápí. Jo. No, ty seš tím malinko posedlej, že jo? Tak tam máme takový jako... Tak teď čili se snažíme, ty chceš radit jak na komunisty? Tak my tak trošku radíme sami sobě, jo. Vy radíte sami sobě jak na komunisty? No, víte co, jak to nazvat, já se nějak musím živit, jo. No. Jo, tak jsem si vymyslel takovou kancelář, že tak nějak se tam radíme jak na ně. No, tím si moc nevyděláš. Kancelář, jestli si tam radíte spolu, jak na komunisty, tím se hrozně blbě dá živit. Když je krize teda. No, my jste zase hrozně veliký. Na to se jako spory věnou, ale jako z toho se nedá vyžít, ne? No tak my to zkoušíme, jako jo. Jo, jak dlouho zkusíme třeba jako na podzim, že bychom se sešli zase, jo. To ne, to už nepůjdu moc, ale... Mě... Jak dlouho to zkoušíš, tak? Asi tři měsíce. Tři měsíce, no, tři měsíce. Tak to už brzy budeš vidět, jo, jak to, to je. Jsme teď zařizovali a vymýšleli a teď to teprve zkoušíme. Takže bys se vrátil jako... k loutkám, to ti nenapadlo? No a... Nebo něco uměleckého? Já jsem vrátím tý mafii, víte, my tam právě zkoušíme tu mafii, zkoušíme se dostat na to, jak se dostat na tu mafii. Ale druhá věc je, že člověk něco dělat musí, že jo? No to jo, no něco smysluplného, pokud možno. No já bych, ale tam je pak nějaký šéf, nebo prostě někdo do toho, a tak není tak jednoduchý říct, nebudu služebnej, šéfovi řeknu, vypadni ty pitomče, a on řekne, dobře, a spíš pojď ty asi, že jo? Já mám hypotéku, že jo? Tohle právě říkají ty komunisti. Jako jo. Co? No, něco podobného, co vy. Ty seš na tom blběně. Za nás bylo líp, my jsme se o vás postarali, co se bojíte, za nás jste se nebáli, já jsem neříkal. Měli jste práci. Jo? Já jsem tohle neříkal. A museli jste mít práci. Ale já jsem tohle neříkal. Ale něco podobného, ne? Ne, ne. To bylo úplně něco jiného. Martin Mejstřík. Už tak, Martina, kdyby se stali ještě chvíli. Jo, tady to není jako v Senátu, tady můžeš ještě chvíli pomoct. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tamara Archlebová. Tamara Archlebová, překladatelka, redaktorka, novinářka, autorka. A podíváme se na ukázku, abychom si to vysvětlili ještě rychle. A teďko vlastně herečka. Svým způsobem. Tak já bych poprosil o ukázku, je to z filmu, který teďko všude se inzeruje, který se jmenuje Babička. Babička ano, jenom? Ano. A je to vlastně něco mezi dokumentem a hraným filmem, nebo jak bychom to mohli říct přesně? Ano, taky inscenovaný dokument. Inscenovaný dokument. A tady z toho je ukázka. Vy jste vlastně autorkou toho námětu? Námět, ano, je můj a... Čiastočný scénář. Čiastočný scénář. Spolu s Zuzkou Piusi, s režisérkou. Ano, s režisérkou. Vy jste se nějak znali, vy jste jí kdysi něco nabídla, ale ona se pak rozhodla. Tohle to zrelá, mírně zvrhlá žena hledá muže od 18 do 26 roku, nemusíš mít svaly. To je vlastně téma, že jo? Ano. A vy jste dala takový inzerát, Babička, film pro mírně zvrhlé diváky. Čili nic pro mě, dáme to dolů. A... Ne, ale vy jste vlastně dala takovýhle inzerát, na internetu a teď jste filmovali, jako co se bude dít, nebo jak to proběhlo? My jsme to vlastně tak čiastočně, to aj dokument, hned se ospravedlňujem, jsem dost chorá, takže mám strašný hlas. Tak asi tak sednu dál, a... ale můžu vám dát napít, pomůže vám děkujem. To? No tak to mě líto, že se necítíte dobře, ale jenom mě řekněte, vy jste dali inzerát jako na internet? Jenom na internet? Ano, nebo jenom na internet. Jenom na internet. No a teď jste točili ten průběh toho, co se bude dít.
Něco z toho jsme natočili, ale většinou jsme to len rekonstruovali. Rekonstruovali, aha. No a co se začalo dít? Jako, tak ten inzerát byl, že, jak to tam bylo, mírně zvrhlá? Zrela. Zrela. Hledá muže mezi 18 až 26. Mm. Nemusíš mít svaly. Ještě jsem tam mala i také, že androgynní typ. Androgynní. Androgynní, aha. Tak zženštili. Ano. No a teďko teda, co se jako dělo? No, se mi ohlasilo 650 mladých mužů. Ozvalo se 650 mladých mužů. A ty požadavky byly teda, že nemusí mít svaly, trošku zženštilej typ, že může být. A co ještě? Mladý. Mladý, to je jasný. A... No ne, a tak z těch mailů jste, jak si to vybrala, nějakou sestavu, těch bylo kolik? No, potom čo, asi tak 30, ale to se udělalo během 3 rokov. 30 se jich jenom vybralo? Mm-hmm. Jenom 30? No, asi s 30 jsem se tak stretla potom. No a ty jednotlivý setkání, ty jsou vlastně nafilmovaný? Iba... Nebo některý? Taky výcuc z toho. Výcuc. No, ale já jsem o tom četl, je to nějaký divoký, jako ne? Je. A je to jako pro ty zvrhlý diváky, jak říkáte? Mírně zvrhla. Mírně zvrhla. A vy jste taky mírně jako zvrhla? Iba mírně. A co to jako znamená? Já si myslím, že asi každý je mírně zvrhlý. Jo. A jak ta mírná zvrhlost třeba u vás jako se projevuje, pardon? No, já jsem to myslela trošku, já se necítím zvrhla, ale... No mírně, no. Tak mírně, ale... Si myslím, že teda já jsem to myslela skoro ironicky, že zřejmě pro ostatných vyzerám jako zvrhlá, keďže mám záujem o mladých, ale já si nemyslím, že je to zvrhlost. No to není. To je normálka. Není to nezvyk. Čili v naší společnosti. V naší společnosti. No tak obráceně je to zvyk, že jo? A vy jste vlastně v tom měla i tenhle ten akcent jako otočit to taky jednou teda? Ale jak je vidět, tak to dále pěkně, ne? Že jo? Čili když se to pak takhle jako těch 30 nebo kolik chlapců vyčerpá, stačí dát nový inzera? Ináč aj to jsem potom triedila s tolkým, jsem se stretla, ale to neznamená, že intimně. Takže to byl velmi, velmi prísný výber. Dobře, a ty, co postoupili až do finále, tak postoupili do finále, ne? Že jo? A to tam je taky natočený, ale... No, ale těž velmi jemně. No to věří. Náznak, náznakovo. No, náznak jenom a zatmívačka. Žádné prasačiny. No to já nemyslel vůbec. A tak zase pro mírně zvrhlý trošku tam... Tak náznaky jsou. Náznaky jsou tam takové, aby ten zvrhloušek si jako taky přišel. Oni se taky dohadují, jestli je to dokument nebo hraný. Tak jak je to? No... Je to hrané v podstatě, ale něco tam je i dokumentárné a něco je také, že rekonstrukce. Co vás k tomu inspirovalo, jako že, to chcete, že jste to chtěli dělat jako film? Nebo to bylo po dohodě s tou režisérkou? Ano, to byl její nápad, nebo ona tak... My jsme se přátelili a jej se páčil tento můj divoký styl života a mala chuť to na kruti. Jo, to já nevěděl. Čili vy jste žila takhle divoce no, už před filmem? No, tyto 2-3 roky. Takže... Aha. Předtím ne, předtím 14 rokov jsem byla úplně sama. To mě tak chytilo zrazu. Já najednou jste si řekla, zkusím změnu. No to je krásný, čili vy jste najednou si řekla, co já tady pořád takhle, tak jste si zkusila ten inzerát, jak jsi sama a ono, úspěch. Keď se to dá povedet, tak. Ne, tak odezva velká, že jo. A jestli si můžu troufnout, a teď? No už skončila ta etapa. Tím filmem? Mm-hmm. Jako tím se to pro vás uzavřelo? Ano. Takže... Teraz mám jiné záloby. A že jsem tak smělej, na co se můžeme těšit? Co chystáte? Tak hlavně chcem ďalej písať, teda mám aj prichystané nějaké ďalšie 2 knižky a scenár jeden chcem dokončit. Teda on už byl hotový, ale chcem ho opravit. Zajímají takovýhle jako nějaký pecky, jako je tohle.
No... Něco takového? Nevím, či to bude pecka. Uvidíme. Tamara Archlebová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno. Těším se s vámi za týden na Skanu. Buď tady v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Dámy a pánové, dobrý večer. Jsem si přečet strašnou zprávu, že v Británii propustili vězně, který seděl 27 let a teď udělali testy DNA a zjistilo se, že byl nevinný. Jsem si úplně říkal, co v té Británii je za justici a za právo, že se tam taková věc může stát a hned jsem se uklidnil, že u nás ne. Protože my máme dobrou mafii, teda justici. To je přece legrace, ne? Jak se u nás o tom mluví, jestli to je mafie nebo ne. A my všichni víme, že se chová jako mafie a oni se rozčilou, že ale nejsou mafie. To je jako když soudili mafii, tak vždycky ty svědci všichni poumírali a ta mafie odešla od soudu s rozsudkem, že je nevinná. Umřelo dalších pár lidí, kteří si ještě myslelo, že to je mafie. Tak mě to takový přijde, ale abych řekl pravdu, já jsem teďko už postupně za tu kauzu pana Čunka vděčnej. Než jsem byl takový pobouřený, protože jsem byl blbej. Ale teď už jsem spokojený, protože jenom díky jemu, i když on se o to zasloužil takovým zvláštním způsobem, se nám vlastně ty doupata, ty mafie odkrývají. A pak je ještě jedna krásná věc, že když máme demokracii a svobodu, tak já tady klidně můžu říct, mně jsou ty soudní výroky v odvolání, dovolání úplně jedno. Já si myslím, a všechny indicie mě vedou k mému přesvědčení, že je to mafie. Prosím vás, zajímavá věc, to jsem vůbec netušil, co všechno se dá pojistit, podívejte se se mnou. Ochutnávač kávy, který degustuje pro speciální firmu kávu, si nechal pojistit svůj jazyk na 10 milionů liber. Herečka jedna si nechala pojistit úsměv na 10 milionů dolarů. Úsměv. Já nevím, jaká je ta pojistka, jestli ho ztratí nebo se usměje jinak, nevím. Raketa do vesmíru 2,2 miliardy korun, to chápu, to stojí balík, jako když se to rozbije nebo něco. Ovšem, co nechápu, dá se taky, prosím vás, pojistit ochlupení hrudníku jako image. Já bych teda neměl co pojistit, jako, ale druhá věc je zajímavá, že ta pojišťovna to definovala potom tak, že ta pojistka je platná, když by při nějakém zranění ten dotyčnej ztratil 85% ochlupení na hrudníku a tato ztráta by musela být potvrzena komisí trichologů. Jsou asi chlupaři nebo co? Ne? Vůbec frčí pojištění části těl. Barry Kate Richards z Rolling Stone si nechal pojistit prsty, chápu. Marlene Dietrich nohy, chápu. Dá se taky pojistit proti zešíření svého pasu. To je pojistka celkem tutová, to vyberete. Taky se nechali pojistit lidi proti lásce a smíchu, prosím vás. Pro případ, že by se třeba herečka zamilovala, tak se filmový studio pojišťuje. To je docela zajímavý. A nebo taky lidi, aby se neusmáli k smrti v kině prý. A samozřejmě řidiči Formule 1 je zajímavý, že je velký rozdíl v pojistce těch, co jsou v prvních řadách proti těm v posledních. Ty v první 1,5 miliardy korun, ten vzadu 15 milionů jenom. Golfisti si nechávají pojistit úder
první jamky, když to trefí na poprvé. To já nevím, jestli to berou, když to trefí, anebo jestli to berou pokaždé, když to netrefí. To by byla docela výhodná pojistka. Ale upřímně řečeno, já když jsem si četl ty částky a za co, tak jsem trošku zesmutnil, protože já jsem nedávno byl v pojišťovně a tam jsem zjistil, že já mám životní pojistku na tak žalostnou částku, že jsem ji musel zrušit. Protože kdyby se rodina dozvěděla, jak chatrnou mám hodnotu, tak by se mě přestala, úplně by mě přestali brát vážně. A teď mám pro vás, milí přátelé, jednu velmi dobrou zprávu. Dostal jsem takovouhle poštu. Ahoj, strejdo Krauzy, jmenuji se Adéla Baťková a pomohl jsi mi na tento svět, těší mě. Při tvém posledním dílu, kdy jsi měl za hosta paní Danu Houtkovou a předváděl si vlastní pojetí písně Já mám koně, vraný koně, mou mámu chytnul takový záchvat smíchu, až jí praskla plodová voda. A díky tobě jsem se pak o 6:30 ráno narodila. Ráda bych ti poslala fotečku a prosím tě, pošli mi na taťkův mail nějaký svůj kontakt, já ti pošlu. S pozdravem, Adélka Baťková. A tady je s maminkou. Těší nás, Adélko, my ti přejeme všechno nejlepší i mamince. A jsme nejenom veřejnoprávní, ale jsme i populační pořad, jak se ukazuje. To nás těší dvakrát. Všechno nejlepší. A to by bylo pro dnešek všechno. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Gabriela Partyšová. Musím jenom někam uložit Adélku. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady máte dáreček ode mě. Děkuju mockrát, v tom bude asi vaše poslední CDčko. Ano. Gabriela Partyšová, moderátorka a zpěvačka, vlastně taky v něčem kolegyně, protože vy jste tak jaksi u filmu a u televize už asi od 4 let, že jo? Ano, zhruba. Od 6 nebo od kolika, čili o něco dřív než vy, ale myslím jako časově. No a taky děláte na komerčních televizích nějaký pořady, že jo? Ano. Jak vás to baví? Baví mě to strašně. Teď mě teda nejvíc baví můj syn Kristián, který mu je 14 měsíců. Ano, vy máte teď vlastně druhýho syna, nebo druhý dítě syna, že jo? Ne, první dítě syna. První dítě syna? Já myslím, že máte dvě děti? Ne, první, jenom teda jedno. Opravdu? Mm-hmm. Ani nečekáte druhý? Kdo ví? No já myslím, že jo. Já myslím, že máte dvě, že máte právě druhý dítě, že je Kristián. Ne, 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 první dítě je Kristián. Ano. A ptal jste se mě na to, jestli mě to baví jako natáčet po těch mejdanech a tak. Tak, abych odpověděla taky. Já jsem se ptal, jak vás baví moderování. A vy teda natáčíte na mejdanech, no tak to je dobrý. Taky natáčím taky. Na mejdanech, no. A občas moderuju akce společenský. A baví mě to, protože jsem společenský člověk a... Počkejte, třeba na tom mejdanu, tak to mě nebavilo. No, mě to tam taky někdy nebaví, ale zase... Teď jste ale říkala, že vás to jako baví. Jo, já vám to vysvětlím. Mě to tam baví, když tam pracuju. Ale kdybych tam měla jít jenom jako vy, třeba, jako kdybyste tam nepracoval, tak by mě to tam nebavilo. No ne, protože... já právě myslím, že mě nebavilo to točit. Aha. Jak ty ostatní si jako dávají do sosáku a já tam s kamerou kolem nich kroužím, nebo mám takový pocit, a taky je to trošku podobný, oni všichni jedí a něco mrumlají, člověk jim nerozumí, že jo, a pak se jich vždycky zeptá, co by tady, a on řekne, říšel jsem. Tak mám někdy i jiná témata, jako neptám se jenom, jestli přišel. A vy si třeba připravíte doma téma na ten mejdan? Jo, já si zjistím, co vlastně, na co jdu. Jo, jaký je to mejdan, jestli je to prostě český lev, nebo jestli je to... No, český lev se trochu liší, ale jinak mejdan jako mejdan, ne? No, tak někdy to má téma svoje a... Jako tak ten zjistím... mejdan? Protože to je u příležitosti něčeho, třeba že se... Třeba křes CDčka, nebo prostě nějaká no, přes jako přes CDčka, to umím naspamět. Přes knížky, přes CDčka. Tak to, ale to je pár těch mejdanů, ne? Takže vy si zjistíte, jaký je to příležitosti a pak teda o těch lidech, kterých se tam budete vyptávat, tak něco? Mm-hmm. Jo? No. A co třeba jako se jich tam můžete zeptat na takový mejdan? Různý otázky, ptám se, já nevím, třeba jsem byla teď na premiéře jednoho muzikálu, nemůžu dělat reklamu, že? Takže jsem se ptala, nebo jsem chtěla po těch dotyčných, aby předvedli, aby předvedli, jak podle nich vypadá tajuplný úsměv Monilízy. Prosím vás, jak vás tohle napadne? Tajuplný úsměv Monilízy? No. A oni vám na to odpovídají? No, v tomhle případě ne, v tomhle případě to jenom ukazovali. Jo, jako byste chtěla, aby ho předvedli? Ano, ano.
No a tak dobře, když to řeknete po půlnoci, tak to oni už všichni rádi předvádějí, ne? I když to není moc tajuplný, ty úsměvy asi. A musí to být i náročný někdy ty večírky. Když se to vleče do noci, oni pak mají takový jako divný moresy někdy ty lidi už, jo? Tak když jsem neměla ještě Kristiána, tak jsem opravdu jako bývala do pozdních ranních hodin na těch akcích. Jo. Protože jsem nejdřív natočila, pak jsem si to taky trochu užila. Ale teďka s Kristiánkem prostě si natočím a jdu, takže já to do půlnoci většinou mám jako hotový. Hotový. Hmm. No a kromě tohle toho, ale vy se taky věnujete zpívání. Teď jste si dala takovou přestávku trošku, ne? A teďko už zase máte teda nový CDčko. A pokud jde o zpívání, tak vy jako jakým směrem byste si to představovala? Já bych si to představovala tak, nebo můj sen je mít svůj hit, stačil by jeden, který by si lidi... Rozumíte, hit to je malý zázrak, že? No, přesně tak. A který by si lidi zpívali třeba 20 let ve sprše. Škoda lásky jako nějaký. Jo. No, to bych chtěl každý jako. Ale to je malý zázrak. No, teď říkám, že to je můj sen, takže... No, můj taky. Jo. Takový hit a mohli by si to zpívat i mimo sprchu. Ale mít hit je něco zázračného vlastně, že jo? No ne, takže jak se to ale projevuje pak při tom vašem zpívání nebo muzicírování, že chcete hit, no tak to asi se nedá, že jo? To je ten můj sen a jinak to zpívání je můj koníček, to znamená, že já se teď jakoby nejvíc živím moderováním společenských akcí, různých společenských akcí a při té příležitosti si vlastně u toho zaspívám, takže pro ty organizátory jsem taková multifunkční prostě. Já ne, no. No, já teda můžu zatančit, o to nestojí většinou. A vlastně ty společenské akce, baví vás to? Už jsem vám říkala, že ano, že jsem společenský člověk. No, nejste, říkala mejdany, ale společenské akce taky, jo? Jo. Jo? A je tam něco v tom moderování, co vás tak jako trošku nebaví třeba? Nebo leze na nervy? Sponzoři. Proč? Ty vás platí vlastně? No... Protože z jejich peněz většinou ty akce jsou? Ne? To je pravda, ale já musím říct, že mě nebaví to, co nebaví ty lidi. No, že musíte na začátku uvést 300 men sponzorů, pak jsou dvě věty a jdete, že jo? Přesně tak. No, to jsou nemůžu se projevit. A jak byste se na druhou stranu na takovým večírku chtěla projevit, že jo? No, kdyby tam nebylo tolik těch jmen těch sponzorů, no. Tak bych mohla se nějak projevit. No, ale jak, že jo? No. Těžko říct, protože většinou je to zasponzorovaný, že? No ne, a kdyby nebylo, tak chce, že byste zaspívala, to můžete takhle to taky, můžu, ne? No, no, a víc, co byste tam víc ještě mohla? No... Že jste zahrála něco? To ne. To ne. Mm-mm. Takže zpěv, no a... Tím to vlastně končí. No tak vidíte, takže si tam to svoje uděláte, zaplať vám díky sponzorům, že jo? No a když máte třeba něco říct tam, tak si to připravujete sama? Připravuju si to sama, většinou si to připravuju na místě, protože tam nasaju jakoby atmosféru a potom tam většinou líp jakoby vím, no co chci říct. Ale, tak vy tam jdete, máte nějaký koncept rozvrh toho večera, že jo? Oni taky většinou chtějí, co se má říct nebo tak a k tomu vy si ještě připravíte nějaké svoje slovo nebo jak to. A to si děláte až tam? Většinou i improvizuju. Prosím vás. A jak to tam děláte teda jako, že... Něco mě napadne prostě v ten moment. To vy znáte určitě dobře. No. A třeba tady už jste nasála atmosféru teda? Už jsem nasála tady a pivo tady? Vzadu. Vy jste tam pila pivo? Já jsem pivařka. Vy jste pivařka? Vy si dáváte pivo před vystoupením? A když jezdíte, tak si dáváte pivo před jízdou? A před jízdou ne, to si nedávám. A jak byste to uvedla tady teda? Mám uvíst, jako uvolněte se, nebo? Tak uvolněte se. Až takhle sakra. Improvizujete, jo? Pak bylo to není tak horký, jak koukám zase. Ne, tak já jsem si právě říkal, jak nasé atmosféru, to většinou člověk ani nestihne. Tady je to takový uvolněný, že... Tady. No a na to my tady léta pracujeme. No. No dobře, takže a zpívání, zpíváte v muzikálu nějakým? Nespívám muzikálu, protože mě by vadilo chodit do továrny. Ale. A muzikál je trošku továrna. No to každý divadlo je trochu továrna, tohle je taky trochu továrna. Jako tam, kde jsou lidi, tak to pak jako vypadá. To je krásná továrna s lidma. A nebo oni vám to nenabízejí? Dostala jsem pár nabídek, ale prostě nechtěla jsem chodit do té továrny, no. Nechtěla jsem... Nebo takhle vám to řeknu. Musela by to být role, která by se mně strašně líbila, která by byla třeba ušitá, jakoby na mě. No, tak třeba... Tu jsem ještě nedostala. No, ještě, ale... Máte vytipovaný, která role by to třeba byla? To musíte nenápadně říct, on pak někdo přiběhne.
No jen to řekněte, třeba, nestýďte se. Mně by se strašně líbila třeba Kristýna z Phantom Opery, jo. Ale na to se obávám, protože to znám, vlastně no. Ten muzikál, znám ten film, tak se obávám, že tam bych nebyla dobrá vlastně na ten zpěv, protože tam jsou prostě ty pasáže. Tam je dobrý mít tak jako 3 oktávy minimálně. No tak proč tom toužíte, když víte, že byste to nemohla? Já jako většinou mám tu zkušenost, že je hezčí po něčem toužit, než to pak mít. To platí ve vztazích třeba? Možná někdy taky. Co tomu říká váš pan manžel? No, po něm jsem netoužila, toho máma jsem ráda, že mám a miluju ho. On má tu kliku, že vynechal tu první fázi. Čili ten spadnul z nebe v podstatě a nebyl čas toužit. Takže, Čili vy, když toužíte, máte obavu z toho, že vás pak zklame to naplnění toho snu, což váš pan manžel chytře obešel. No ale druhá věc je, on je takovým vaším podpůrcem, že jo, a velmi rád vás podporuje, což je dojemný. I mě podporoval, musím říct, můj film Městečko, že je to dobrý člověk. A taky mimochodem vás pozdravuje a říkal, že o něm nemám vůbec mluvit. Protože prý nejzajímavější na něm je to, že si vzal mě, říkal. To nevím, to je jeho názor. Uvidíme, jak dlouho ho bude mít. Ale ne, takže vlastně u vás byste mohla případně ho přemluvit, aby to produkoval nějaký muzikál, ne? S tím, že byste dělal třeba Kristýnu a ty oktávy, co neuspíváte, by zpíval někdo na playback. To už na nás zkoušeli. Já jsem měla mít i jako hlavní role ve filmech různých, že by to manžel... To se tak dělá, no. No, zaplatila já, že bych si tam zahrála, ale... A to není zvrhlý, to je tak na západě leta. Já to znám sám, že jsem hrál sám v americkém filmu a když jsem měl takový nedorozumění s herečkou americkou, ještě v komunismu, a přišel ten režisér a řekl, hele, ta bude mít vždycky pravdu, její starý natural polovina. Čili to je jaksi v kapitalismu běžný, tak jasně. Naopak byste mohla být klidná, že vás režisér nebude obtěžovat nikdo. Ale my to tak doma nemáme. No doma ne, ale ve filmu, že mohl do toho manžel jít. No. A nekoupil nic zatím teda? Zatím nic nekoupil, kde bych jako já měla teda to, tu hlavní roli. Tu hlavní roli. No a já to po něm ani nechci, protože já jsem teďka hlavní role matka a mně to stačí. No dobře, jak dlouho? 14 měsíců. No ne, ale jak dlouho ještě? Jo, jak dlouho ještě? No, tak to 14 doufám, měsíců. Tak ještě 15 let budu asi. Ne, to ne, ale že tak, abyste jaksi nemohla se paně věnovat práci, tak 14 měsíců to už chodí, že jo? I mluví něco. No, už je žvatlá, čili nejvyšší čas zase se vrátit do plného procesu, ne? No, ale já to po manželovi nechci, aby ale něco platil. Manželovi? No, aby něco platil s tím, že já si tam teda budu moci zahrát. A on může dát peníze a on může hlídat to dítě, že? A vy se můžete věnovat případně té umělecké produkci. No, tak mě to jenom zajímalo, jestli náhodou to neplánujete, neplánujete. Ne, neplánuju a jsem ráda, že to tak není, protože třeba teď mě oslovil režisér Vorel, abych, mám teda jenom 2 natáčecí dny, jo, ale abych mu hrála v jeho připravovaném filmu. A mně se líbí, že to chodí tak nějak jakoby i bez podpory toho mýho muže. A Vorel, já mám moc rád, Vorla. A co tam máte hrát? A on točí nějakou crazy komedii nebo co? Nevím, jestli je to název toho filmu, nebo jestli je jenom pracovní, ale jmenuje se to Jak ulovit miliardáře. Jo takhle, čili vy jste tam jako nejsem, herečka? Ale nejsem... Nebo jako odborná poradky? Nejsem. A jenom jsem chtěla říct, že nejsem v hlavní roli. No takhle. A hraju tam redaktorku. Dobře. Spravodajskou. Vy tam hrajete redaktorku a je to film Jak ulovit miliardáře. A ten příběh je, tak to je komedie asi, ne? No, asi jo. No nemůže to být drama, to by se takhle nemenovalo, že? To by se jmenovalo Souznění nebo tak nějak, ale čili... A četla jste ten scénář? Scénář teprve teď dostanu, jo, takhle, ale jako dostala jsem já už... Mám hned to podezření, že jste si četla jenom svoje scény, jak to znám u herců. Ne, já jsem dostala nejdřív to, co tam jako budu hrát já. A teď mi bylo to bude poslán co? Jako... To bude co? To ta vaše. Redaktorka. No ale co tam dělá? Co tam dělá? Je nahá? Nebylo to tam napsané, takže doufám, že to nebylo. Vlevo. Aha. Vpravo jsou dialogy. Já jsem se nedívala. Pozor, to si čtete, ahoj Jindro, kam jdeš, to a vlevo je napsáno, je nahá. To je nahoře hned. A dole je zatmívačka. Smlouvu jsem ještě nepodepsala, mám ji na stole, tak já se večer podívám, až přijdu. To by mohlo mít vliv na smlouvu? No, já bych nerada někde vystupovala nahá, protože jako matka, už je to takový jako divný. No, to ne, pro. Naopak.
No ne, ale tak jako já už jsem, jsem byla v nějakých jako nahátých časopisech a mě to stačilo. No ale vy jste říkala, že máte smlouvu, takže se teprve podíváte. Já myslel, že to zohledníte jako finančně, když tak. Když by tam byla ta nahota. Já to taky tak dělám. Záleží jaká. Záleží. Ale já jsem tak drahej nahej, že se mnou nikdo nedělá. Asi záleží, jaká nahota by to byla. Jaká nahota? Mm. Jako tak tomu nerozumím já. Co všechno by se muselo ukázat? Čas nahota. Je jenom jedna. Je nahota. Přiznáte nějakou nahotu, kde není nic vidět, tak to není nahota. Aha. To je sakota nebo sukněta. No ne, tak nahota je nahota, že jo? Tak je pravda, je malý rozdíl mezi ženskou a mužskou nahotou. A ve filmu zvlášť potom. Ale pro herečku to nemůže být moc velký problém. Ale já nejsem herečka, protože já jsem... Budete hrát ve filmu tady... To už je můj třetí film, ale říkám, taková no. Jako jenom epizodní... Dobře, tak proběhne nahá redaktorka, zasměje se. Sice klíčová, ale epizodní role. Nahá redaktorka, zasměje se, vyskočí na stůl, zavolá, pojďte děcka, zmizne. Krásná, optimistická role. My to musíme doma probrat, jestli teda to půjde nebo ne. Kdyby to bylo v tom vlevo napsaný. Jo, takhle byste musela mít jaksi souhlas od pana manžela na to? No, probíráme všechny věci, které se týkají jakoby nás obou. To je mačismus, ale to on nemá co mluvit, že jo? On taky může hrát nahej, kde bude chtít. Hmm? A myslíte, že by do toho chtěl mluvit? Že by do toho chtěl mluvit? No. No, ne, ale tak jako jsem zvyklá, že se ho zeptám na všechny svoje aktivity, které dělám, že se takhle jako rodině radíme, jestli do toho mám. Takhle nebo tomu rozumím. Co kdybych hrála na háv tam, nebo řekl, to by se mi nelíbilo. I ty Brumlova, hrajete tam, ale... ty Bručoune. No, tak sama jste říkala o těch časopisech, tak přece problém to není, ne? No, problém to není, nebo nebyl, dokud jsem neměla toho syna, protože teď to tak necítím. Jo, já už jsem si to jako odbyla v těch časopisech, už jo. Budu moci ukazovat svým vnoučatům, že babička nebyla jenom ta vrásčitá stará paní, jak mě budou znát, ale já že jsem byla i jako krásná holka, kepra. No. A to mi stačí. To je fakt takový to, kde mám ty fotky? A oni říkají, bába zase hledá ty časák. Počítáte s tím, to jsou krutý okamžiky. Já vám teď něco ukážu. Ježiš, ona bude hledat ty fotky z těch časa. Na to pozor. Těším se na to. Těšíte? Tak dobře děláte. Gabriela Partyšová. Jen s ním,
stát mi nevadí. Ne, nevadí. Nezávidí svítání bez sní. Nenávidí, když nevím, jak dál s tím. Není to tím, bolest už necítím, když smím být jen s ním. Když smím být jen s ním. Když smím být. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martin Mejstřík. Martin Mejstřík, historická postava sametové revoluce jako studentský vůdce a nedávno taky senátor a zastupitel Prahy 1. Nebo co je všechno ještě? To ještě jsem. To ještě seš. Prosím tě, ty jsi byl senátor 4 roky? To je na 6 let. 6 let jsi byl? Na 6 let. A teď to skončilo. Nebo lépe řečeno, uplynutí mandát a v těle těch volbách si teďko nevyhrál, jak to? No, bylo nás nějak moc. Bylo nějak moc. Jste se tam prali všichni o jedno místo, ne? No, o mě. No ne, ale tak je to zajímavý, protože když jsi poprvé kandidoval, jsi vyhrál docela s převahou, ne? No, taky ne, taky to nebylo, bylo to... Tam se podařilo to, že mě v druhém kole v podstatě všichni podpořili. Podpořili ty, co vypadli? Co vypadli, když to teďka v loni ty volby byly o tom, že naopak všichni se vrhli na Mejstříka. Jo, no, už tam byl, to už tam vypadne. Byl, tak ten už si už... Jo, ale pak jsou tam takový já... tyhle, co jsou tam 20 let. Tady je spousta politiků, kteří jsou v parlamentě 20 let, nikdy nežili vlastně v té zemi, co jí pořád budujou. A ty se tam drží dobře, a pak přijde takovýhle naiva jako ty a za 6 let vyfakujou hned za sebe, tak je to možné. Tam si je nějaký takový bambolek, no, to je jako jenom rychlokvaška ven, no, a ty, co jsou tam 20, tam budou 25 a pak 30. No tak jak to je? No, tam můžou být do smrti až. Je to já vím, ale jako jak, co si o tom myslíš, o té české politice, ty jsi tam byl chvíli? I když jsi byl v Senátu, to je trošku jiný zase než ve sněmovně. A tak co si o tom dneska myslíš po 6 letech? Jako o čem? No o politice, jsem to řekl na začátku té věty, to si zapomněl během to? Možná dobře, že tě vyndali teda, se začíná vyjasňovat. No ne, tak co si myslíš o té české politice? Když jsi tam byl 6 let vlastně jako profesionál. Až no, tohle? Až tak, no. Až tak. Já nevím, jestli to mám komentovat. Já to řeknu jinak. To musíš jinak, komentovat. Já vám řeknu, já jsem rád, že už tam nejsem. Jak to proč? No, protože to není k žití tam. Co se tam děje? Myslím, že tady je daleko líp. No ne, tam nikdo nebyl z nás. Ale... No, kdo ví. Co se tam děje, jako že to není k žití? A jak to čtete, vidíte, no, že jo? Možná jste se aj díval na Senát někdy ve dvě ráno nebo v noci. To ne, to ne, jako ne. To ne. To zase mám lepší než... program, ale... že bych si jako v noci dal Senát, ale... To bych musel, na tom bych hodně blbě. Pust mi Senát. No ale... Ale jsou tací, kteří se dívají. Já vím, tak každý jsme nějak nemocnej nebo no. postižený, ale... No ne, co se tam děje, nebo co tě teda tak odpuzuje, nebo odpuzovalo, nebo že jsi rád, že tam nejsi? A ne, tak já zase jako nechci... Já jsem rád tam, kde jsem. Já jsem tam... Teda tady, já jsem, tady jsem taky rád. Tam jsem taky byl rád, protože jsem si myslel, že to má smysl a myslím si, že to mělo smysl, no. že jsem tam byl. To si teda myslím třeba jenom já, ale... Ale na druhou stranu jsem rád, že už tam zase nejsem. Prosím mě, ta Praha, to je taky strašný, ne? No to je strašný. Co? No. Ale co je horší, Senát nebo Praha? Mě... Mluv ale pravdu, prosím. Jako pravdu. No, já se pokusím uvolnit. Ty jsi takový pravdomluvný člověk. Já si myslím, že ta Praha jedna, ale Praha jedna je... No, to je srdce Prahy, jo. Tam je všechno. No, myslím, tak ty znáš jenom Prahu jedna vlastně. No, já znám jako Prahu a... Takže jako vzorově Praha jedna, no. jako vzorek Prahy je velké. Ano. Jako její srdce, no to je takový průšvih, že... A v čem jako? No, když jsi o tom mluvil, že tady... Mafie jako? To jste řekl vy.
To je zajímavý, vždycky se lekneš, tak načneš vikar, hele. Ale... A pak tu jsi jako odtažitý, že jsme jako dva tady, co se nikdy neviděli, ale... Tak si tu svobodu užij, tak co je to, Praha? Jedna. Praha jedna, to je část té mafie. No, ale... To je jedna noha, nebo chapadlo, nebo prostě na čem to stojí. No ale tak já si představuju, co se tak na městě, tam se asi krade, je že to hrozně smutný, já jsem tam 10 let, nebo kolik, možná víc, a je to čím dál tím stejný, spíš horší. Jako, spíš horší, spíš že? Horší, no, jako krade se víc, protože oni se to naučili. Oni se to udělali dokonale, to už je mašina na kradení. Jako. Ono taky teďko bylo docela dost peněz, pár let, že jo, takže bylo co dělat. Ono pořád je na Praze jedna, tam je peněz. To je hodně bohatá městská část. Máš nějaký koncert, tak by se to dalo vyřešit teda? Třeba by Praha jedna mohla být zbavená jakýhokoliv podezření? To bychom se museli tady vyměnit asi. Jako. No ne, tak třeba, že bys byl ty tam starosta Praha jedna. No tak já bych tam třeba byl, ale ještě bych potřeboval někoho vedle sebe. Že? No a myslíš si, že bys se sehnal takový lidi? No třeba s váma, kdybychom... Ne, já ne, jako... A zase mi vykáš, člověk. No a o politice už teda neuvažuješ teď? A tak... Měli bychom říct, že ty jsi studoval, když jsi vlastně divadelní akademii, lotkerectví, tak že bys o tom teď uvažoval? Nebo co teď děláš? Kromě Prahy jedna teda. Já teď mám takovou, zařizuji takovou malou kancelář. Takovou s kolegyní, tady možná sedí. A takový rady a porady. Takovou konzultační. Takovou konzultační kancelář. Jak jít na investiční, jo? No, tak jedno z těch témat máme právě ty komunisty. Víte, mě to hrozně jako trápí. Jo, no, ty jsi ještě malinko posedlej, jo? Tak tam máme takový jako... Tak teď čili snažíme, ty chceš radit jak na komunisty? Tak my tak trošku radíme sami sobě, jo. Vy radíte sami sobě jak na komunisty? No, víte co, jak to nazvat? Já se nějak musím živit, jo. No. Jo, tak jsem si vymyslel takovou kancelář, že tak nějak si tam radíme, jak na ně. No tím si moc nevyděláš. Kancelář, že si tam radíte spolu, jak na komunisty, tím se hrozně blbě dá živit. Když je krize teda. No, vy jste zase hrozně veliký. Na to se jako sporivě, no. Ale jako z toho se nedá vyžít, ne? No tak my to zkoušíme, jako jo. Jo, jak dlouho to zkoušíte? Zkusme třeba jako na podzim, že bychom se sešli zase, jo. To ne, to už nepůjdu moc, ale... Jak dlouho to zkoušíš teďka? Asi tři měsíce. Tři měsíce, no, tak to brzy budeš vidět, jo, jak to je. Jo, to jsme teď zařizovali a vymýšleli a teď to teprve zkoušíme. Takže bys se vrátil jako... k loutkám, to ti nenapadlo? No a... Nebo něco uměleckého? Já se vrátím k té mafii, víte, tam právě zkoušíme tu mafii, zkoušíme jo, se tak, dostat na to, jak se dostat na tu mafii. Ale druhá věc je, že člověk něco dělat musí, že jo? No to jo, něco tak... smysluplnýho, pokud nezvím. No já vím, ale tam je pak nějaký šéf, nebo prostě někdo do tomu, a tak není tak jednoduchý říct, nebudu služebnej, šéfovi řeknu, vypadni ty piltomče, a on řekne, dobře, a spíš pojď ty asi, že jo? Já mám hypotéku, že jo? A tohle právě říkají ty komunisti. Jako, co? No, něco podobného, co vy. Ty seš na tom blběně. Za nás bylo líp, my jsme se o vás postarali, co se bojíte, za nás jste se nebáli. A to já jsem neříkal. Měli jste práci. Jo? Já jsem tohle neříkal. A museli jste mít práci. Ale já jsem tohle neříkal. A něco podobného, ne? Ne, ne. To bylo úplně něco jiného. Martin Mejstřík. Už tak, Martina, kdyby se stále ještě chvíli. Tady to není jako v Senátu, tady můžeš ještě chvíli pomoct. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tamara Archlebová. Tamara Archlebová, překladatelka, redaktorka, novinářka, autorka. A podíváme se na ukázku, abychom si to vysvětlili ještě rychle. A teďko vlastně herečka. Svým způsobem. Tak já bych poprosil o ukázku, je to z filmu, který teďko všude se inzeruje, který se jmenuje Babička. Babička, ano, no? Ano. A je to vlastně něco mezi dokumentem a hraným filmem, nebo jak bychom to mohli říct přesně? Ano, taky inscenovaný dokument. Inscenovaný dokument. A tady z toho je ukázka. Vy jste vlastně autorkou toho námětu? Námět, ano, je můj a... Čiastočný scénář. Čiastočný scénář? Spolu s Zuzkou Piusi, s režisérkou. Ano, s režisérkou. Vy jste se nějak znali, vy jste kdysi něco nabídla, ale ona se pak rozhodla
Tohleto zrelá, mírně zvrhlá žena hledá muže od 18 do 26 roku, nemusíš mít svaly. To je vlastně téma, že jo? Ano. A vy jste dala takový inzerát, babička, film pro mírně zvrhlé diváky. Čili nic pro mě, dáme to dolů. A... Ne, ale vy jste vlastně dala takovýhle inzerát na internetu a teď jste filmovali, jako co se bude dít, nebo jak to proběhlo? My jsme to vlastně tak čiastočně, je to aj dokument. Hned se ospravedlňujem, jsem dosť chorá, takže mám strašný hlas. Tak asi také sednu dál. Ale můžu vám dát napít. Pomůže vám Děkujem. To? No tak to mě líto, že se necítíte dobře, ale jenom mě řekněte, vy jste dali inzerát jako na internet? Jenom na internet? Ano. Nebo jenom na internet. Jenom na internet. No a teď jste točili ten průběh toho, co se bude dít. Něco z toho jsme natočili, ale většinou jsme to len rekonstruovali. Aha. No a co se začalo dít? Jako, tak ten inzerát byl, že, jak to tam bylo, mírně zvrhlá. Zrelá. Zrelá. Hledá muže mezi 18 až 26. Nemusíš mít svaly. Ještě jsem tam mala i také, že androgynní typ. Androgynní. Androgynní, aha. Tak zženštili. Ano. No a teďko teda, co se jako dělo? No, se mi ohlasilo 650 mladých mužů. Ozvalo se 650 mladých mužů. A ty požadavky byly teda, že nemusí mít svaly, trošku zženštilej typ, že může být. A co ještě? Mladý. Mladý, to je jasný. A... No ne, a tak z těch mailů jste, jak si to vybrala, nějakou sestavu, těch bylo kolik? No, potom pro tří asi tak 30, ale to se udělalo během 3 rokov. 30 se jich jenom vybralo? Jenom 30? No, asi s 30 jsem se tak stretla potom. No a ty jednotlivý setkání, ty jsou vlastně nafilmovaný? Iba... Nebo některý? Taky výcuc z toho. Výcuc. No, ale já jsem o tom četl, je to nějaký divoký, jako ne? Je. A je to jako pro ty zvrhlý diváky, jak říkáte? Mírně zvrhla. Mírně zvrhla. A vy jste taky mírně jako ano, zvrhla? Iba mírně. A co to jako znamená? Já si myslím, že asi každý je mírně zvrhlý. Jo. A jak to, ta mírná zvrhlost třeba u vás jako se projevuje, pardon? No, já jsem to myslela trošku, já se necítím zvrhla, ale... No mírně, no. Tak mírně, ale... Si myslím, že teda já jsem to myslela skôr ironicky, že zrejme pre ostatných vyzerám jako zvrhlá, keďže mám záujem o mladých, ale já si nemyslím, že je to zvrhlost. No to není to normálka. Není to nezvyk čili v našej společnosti. V naší společnosti. No tak obráceně je to zvyk, že jo? A vy jste vlastně v tom měla i tenhle ten akcent jako otočit to taky jednou teda? No, jak je vidět, tak to dále pěkně, ne? Že jo? Čili když se to pak takhle jako těch 30 nebo kolik chlapců vyčerpá, stačí dát nový inzera? Ináč aj to jsem potom triedila s tolkými jsem se stretla, ale to neznamená, že intimně. Takže to byl velmi, velmi prísný výber. Dobře, a ty, co postoupili až do finále, tak postoupili do finále, ne? Že jo? A to tam je taky natočený, ale... No, ale těž velmi jemně. No to věří. Náznakovo. Náznak jenom a zatmívačka. Žádné prasačiny. No to já nemyslel vůbec. Ale tak zase pro mírně zvrhlý trošku tam... Tak náznaky jsou. Náznaky jsou tam takové, aby ten zvrhloušek si jako taky přišel. Oni se taky dohadují, jestli je to dokument nebo hraný. Tak jak je to? No... Je to hrané v podstatě, ale něco tam je i dokumentárné a něco je také, že rekonstrukce. Co vás k tomu inspirovalo, jako že, to chcete, že jste to chtěli dělat jako film? Nebo to bylo po dohodě s tou režisérkou? Ano, to byl její nápad, nebo ona tak... My jsme se přátelili a jej se páčil tento můj divoký styl života a mala chuť to na kruti. Já nevěděl, čili vy jste žila takhle divoce no, už před filmem? No, tyto 2-3 roky. Jakože... Aha. Předtím ne, předtím 14 rokov jsem byla úplně sama. To mě tak chytilo zrazu. Já najednou jste si řekla, zkusím změnu.
No to je krásný, čili vy jste najednou si řekla, co já tady pořád takhle, tak jste si zkusila ten inzerát jaksi sama a ono, úspěch. Když se to dá povedet, tak. No ne, tak odezva velká, že jo. A jestli si můžu troufnout, a teď? No už skončila ta etapa. Tím filmem? Jako tím se to pro vás uzavřelo? Ano. Takže... Teraz mám jiné záloby. A že jsem tak smělej, na co se můžeme těšit? Co chystáte? Tak hlavně chcem ďalej písať, to já mám aj prichystané nějaké další dvě knižky a scenár jeden chcem dokončit. Teda on už byl hotový, ale chcem ho opravit. No, zajímají takovýhle jako nějaký pecky, jako je tohle. No, něco takového? Nevím, či to bude pecka, uvidíme. Tamara Chlebová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Shledanou. Buď tady v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím.